Servus. A vítejte. Zeptám se i vás. Viděli jste nějaký rozdíl, nebo pociťujete nějaký rozdíl v tom, když se to snažím dělat ne úplně jako, nevím jestli správně, ale prostě pomocí těch kamer a steltem a potichu a bez zabíjení. A když se snažím zabíjet, já jsem neviděl žádný rozdíl, takže má vůbec smysl pokračovat? Jasně, že má, protože chci vědět, jak to dopadne, kurva. Tak. Takhle nahoru. Do prčic. Tu prčic, tady se vzkrej. Tak. Kam se mám dostat, ty vole? To úplně nevím, vole. Vždyť já tam nemám tu značku teďko. Ty vole, kolik jich tady je, kurva? To mi je jaksi úplně go... Ty vole, děláte si... Jo, najděte strážného, do prdele, vole! Kurva... Mám tady nějaký kamery... Nemám. Tak to je v prdeli. Do prčic. Okej, otoč se, blbečku. Ale kurva. No tak ale... To prdele. No! Blbón, otoč se, ty blbče. Ty vole. Moment. Zkusíme to. Tak. Ne. To není on. Ty ve, kolik jich tam je, do prdele. Ale jeden. Druhej. Tam tento taky nebude. Tak jedem. Tady ten má jenom kameru. No. Tak, počkat. Tak, ale je to zábavnější. Aspoň teď teda. Prdele, ty blbečku. Je on? Píči. Ne, prostě, ty vole, píči.
Otoč se ty kreténe. Tady, tady nikdo není. Je tam. Aha, tam je taky hovno. Tyva, tady fakt jako nic není, ty vole. Respektive nikdo, když jsem je prošel všechny. Ale běžte. Ty ve, děláte si ze mě prdel. Ježiš. Ale jich tady 6, vole. Tady ne. Tady ten taky ne. Jdi do prdele, vole. Tady ten taky ne. OK, takže tyhle ty tři to nejsou. Takže to musí být někdo z těchto těch tří. To si myslím, že je píčovina, vole. Tady toho. Ne, prostě asi budu muset sejmout ty vole všechny, vole, do prdele. Tak. Otoč se ty kreténe. No, konečně, ty vole, hackněte server, co? Jak to mám si udělat, vy debilové? To prčic, kurva. Tak. To je už debilé. Čka, tady toho. On se otočí. Akorát, že... Tak, a kde mám? Já musím zase zpátky. Můžeme to zkusit, vole. Ten píčus, ty vole. Kurva. Přestaň se dívat a udělej něco. Jdi už do prdele, ty kreténe. No, zkusíme to. Tak, OK. Tak, vydrž. Tamhle. Do prčic. No takhle. No. Ale já tady vůbec nevím. Stop mass spying.
No takhle vyskoč ty vole, já už se tam nedostanu zpátky. Já se potřebuji. No, dobrý. Tak, a teď se potřebuji dostat. Moment. Ne, tohle neodtočím. Se neodtočím. Do pr... Já jsem chtěl tu kameru, ty vole. Kde je to, vole? No tady. Do prčic. Počkat, vole, moment. Tady to nepotřebuji vybuchnout, vole. Já jsem chtěl tu kameru hlavně, do prdele, vole. Jo, tady další kamera. A tady další kamera. No tak. Tady ten. On se otočí, jo, snad se otočí. A půjde zpátky. To by bylo špatný, tyhle, protože hele, teď už je to jedno, vole, teď už je to jedno, když už jsem tam nechal vybuchnout nějaký vole, sci-ride, tak, otoč se už kurva do prdele, ty kreté nevyjebanej. Tamhle kameru. Píči. Ne, tak tady. Akorát, že tady prostě nic není, ty vole. OK. Ale... Otoč se, ty kreténe. Otoč se, ty debile. Budeš na to čumět, ty vole, ještě jak dlouho, do prdele, vole, čůráku. Můžeš se, ty píčo, otočit, vole? On tady si stoupne a tím, vole, debil, vole. Ty píčo, vole, ty bys šel do prdele hned, vole. Jako první. Čůráku, zasraj, otoč se, ty debile! Ne. Stop wasting time. Look. Search the area. Kurva. Ty debil. No. Ty seš píčus. Do prdele. Ale. Looks clear. I'm heading that way. No, tak teď jsem to posral, vole. Do prdele. No. Ne, to není ono. Ale píču. Motherfucker, I am gonna beat you, a new asshole. Jsou kreténi, ty vole. Let's go. Keep searching. Restore the fort. Check over that way. Jo. No tak. I don't see anything. Gonna move on. Ty seš... Dobrý.
Tak. Ne, já to potřebuju takhle. Takhle. A teď tohle. Do píči, ale já... No dobrý, ale já potřebuju... Takhle. Jenže já se nedost... Počkat, takhle. Takhle. Ty vole, to si děláte prdel? Vždyť jak to, že... No, takhle... No, konečně, vole. Jsem tady. Asi jsem ale v prdeli, vole. Do píči, čuráci! Tak znova, no. Ty pičo, tady ten se tady objevil jak, vole, pošuk vyjebanej. No nic, ty vole, 20 minut, zase úplně k hovnu, do prdele fix práce. To je skvělý, ty pičo. To je skvělý, ty vole. Ty pičo. Tak. Takže. Píčo, vole, prostě bylo by to mnohem jednodušší, ty vole, kdybych fakt jako se tam prostě tam vlítnul a třeba jenom tím F-kem je zneškodnil. Než, vole, tady prostě vymýšlet. Dobrý. No tak, ale jdi do hajzlu. Fajn. That can't be normal. A já chci tady tu kameru do prdele, ale... Ty píčo... Do prčic! I'm in. Let's do this. Why don't you give it up? Aha. Do prdele, vole. Tak, počkat, já to zkusím trošku... Nevím, je to prostě, ty vole, nejde, vole, do píči. Tak, počkat, já se podívám, počkat, moment. Statistiky. Jo, statistiky jsem chtěl. Postup, jak jsem na tom, 10. Ty pičo, tak to nedám ani hovno, vole. No, ale možná, že bych si mohl vzít tady kameru. Tady kameru. Tamhle kameru. Tady kameru.
počkat, tady kameru. Tamhle kameru. Tak. Jo, tady to by mělo být. To by mělo být ono. Tak, já pak uvidím tam toho pošuka. Počkat, ne. Tenhle se otočí. Tak, máme to. Kurva, jdi do hajzlu, píčo, vole, ty seš taky čurák, vole. Narodil se jako... Tak, počkat, tady kamera. Já se potřebuji dostat ale tamhle, vole. Ne. Ale, blbost. Blbě, vole. Tak, teď konc, já se potřebuji dostat... Počkat. Takže takhle. Tady kameru. Počkat moment. OK, takže tady kameru. A tady kameru. Tak. Tak a teď konc uvidíme, nebo respektive tady bych se měl podívat na tu prdele, vole, že to tam zase stejně budu ty ve 40 hodin, ty vole, odvést pozornost, to mi je k hovnu, co kdybych je fakt všechny prostě sejmul, ty vole. Se neotočí, ty vole. Co kdybych tam prostě vlítnul? Tak. Tak, ty půjdeš sem. Ne, vole, prostě mrdat, vole. Tam nebudu s nima srát, vole. Tak, tady toho by nemuseli vidět, vole. Když přijde až sem teda. Tam toho sejmu. Aha, on se otočí do prdele. On se otočí. Tak, OK. Tak. Tak. Počkat, ne. Takhle. Tak dělej ty píčusy. No tak ale... Ty jsi debil! Ty seš kokot. Ty jste čuráci, do prčic, ty vole! Nebude dobrý. Prostě všechny, vole, rozsekat, no.
Do píči. Ten prdeli, vole, tohle nedám, vole. Takhle rychle. Vždyť jsem ale... Tak, je tady ještě. Prdele. No, ty čuráku! Ty seš vymrdanec, skurvená, vole. Do prdele, vole, já... Je to dipiči. Já se nechce úplně jako všechny sejmout, vole, to je prostě na píču. Ale taky se mi nechce ty, vole, všechny prostě tady zřešit, vole, každého čuráka, vole. Ne. No to co je píčo, počkej. Připojeno. Ne, tohle není on, ne. Když možno, jo, je to on. Nebo tam ten je on. Tady to by mělo být on, ne. Jo, tohle by mělo být on. Tak, akorát fakt nevím potom, jakým způsobem se dostat tam do toho, ty vole, do píči. OK, tohle je v cajku. No ale otoč se, ty kreténe. Jdi do prdele, seru na tebe, píčo. Tak. Tak. Ne, od týhle jsem přišel. Prostě nic není, ty vole, do píči. Tady bude čumět, vole, kokot, vole. Mě taky úplně k hovnu. A tenhle se neotočí, vole, píčus. Tenhle by mohl, já bych mohl ty okenice. Tak, a uvidíme. Já když se tam dostanu, tak už tam zůstane, ne? No tak. Looks all right. To je dement, vole. Počkat. Aha. Tak. Kurva. Já potřebuji tohle. Jo, tady potřebuju ještě. Ne. Ty píčo, ale... Ty vole, já už nevím do prdele, co jsem... Takže jsem, já potřebuji... Jo, tohle to potřebuju, to znamená... Takhle... Ne. No, do píči! Takhle. Kurva. Tak. Do píči, jak to, že to... Co
mi dáš prdel, ty vole, já nevím. Tak, takhle a ta... Tak, a mělo by to být hotový. OK, jsem tam. Ty by mě neměli najít, vole, čůráci. Tak. Hacknout. Tamhle kamera. Aha, no to je jedno. Kolik dat shromažďuje? Kde se ukládá? Co s tím vůbec dělaj? Kudy jsem přišel? Já tudy. Co mám? Opusťte oblast. Okidoki! Co? Jdem do prdele. Hotové. Já to dokázal. Píčo, dobrý. Získám přístup do čtvrti. A mě nezajímá. OK. A co z toho? Hi, this is Aiden, Jack's uncle. I want to make sure things are going okay there. First, I want to know if things are okay with Nikki. We haven't heard from her. She's still working things out. She just needs a little more time. Well, Jackson misses her terribly. She should at least give him a call. I can tell he's restless. He's not happy here. I understand. Oh. And I'll let her know. You have any problems with Jax, anything at all, if he wanders off or anything, you call me right away. I will. You take care of that sister of yours. Yeah. I am. Okay, to znamená, že Jack není šťastný, vole, což je blbý. Ale, hele, sorry, teďkonc, hele, já jsem prostě lempl, vole, takže to bude trošku trvat díl, no, co mám dělat, vole. Co zase tady objevilo? Hele, sorry, nemám čas na zločiny, vole, tady poldové, vole, mě serou, takže, vole, ať si, vole, zločiny řeší sami. I když, ne, nemůžu, do prdele! Já jsem idiot. Vždyť jsem dal to X-ko. Nevadí, mrdat, vole. Nejspíš pozdě. Lepší pozdě než nikdy. No, tady to asi o tomhle tom nejspíš neslyšeli šupáci. Critical city infrastructure needs to reside in a demilitarized zone. 11 people died because the city gave away its control. A hacker demonstrated a flaw in the power grid. Hacker Raymond Kenny is a hero. Okay, hero, hacker hero, vole, nevím. Prostě nějaký pošůzas, ty vole, tady snaží. Keep forgetting Claire's not used to this. Když si nedám pozor. OK, helping you, cože? Yep. Dobrý, takže já musím... Do prdele, cože? Jo, pravda, já musím získat tu propustku... Propustku na tu aukci. To bude super, ty vole! Aukce, to se vždycky měl rád. Nebo aukce mám rád. Super. No, ale takhle by to chtělo jako vždycky, ty vole, mít. A tak. Dupr! Ty vole, děláte si ze mě prdel. Ale dyť... Ty pičo! Takhle... No, konečně, vole. Tak, co dál? Mr. Quinn didn't know which color you'd like, so you can take whichever.
No jsem zvědav, co z toho vypadne, vole. To je jako divný, ty vole. Ty pičo, taky bych chtěl být tak zazobaný, že bych mohl přijít prostě, chci tohle, až je to připravený. No, možná, že ne. Možná, že nechtěl. Tak, zlikvidujte Crispina. Crispine, vole, já mám káru, tady mám káru. To je on? Ne. Do prčic. Já se musím dostat. Dobrý den. Ježíš Maria! Čuráci, vole! Já jsem ale chtěl, nechtěl teda do prdel... Víte co, osadová skrtení. Ty pičo. Super, vole, likvidujte ho, vole. Teď jsem nějak nepřemýšlel, sorry. No, ne, že bych někdy jindy přemýšlel, vole. Zneškodnit. Tak. Může přivolat posily, co tamhle, co to bylo? Připojeno. Kamera. My úplně k hovnu, vole. Jak se s nima vypořádám, vole? Jako já mám všechny zabít, vole. Jeden může přivolat posily. Druhý může přivolat posily. Ty vole. Jo, tady je. Aha. Ale jakým způsobem ho sejmu, ty vole? Kurva. Jakým způsobem sejmu, ty vole? Co s tím kufříkem? Jako nějaký plán? Já se tam nedostanu. Počkat, tady. To je blbost. To je blbost. To je blbost. Počkat, a co kdybych tam šel z druhé strany? Zkusíme to, jako tady asi nic jiného nezbyde, ty vole, než... než je prostě rozstřílet, ty vole. Jo, tady je. Kurva. Tady ale nic neudělám, ty vole, tady žádnou slabinu nemám. Ne. Ty vole, fakt budu muset asi sejmout, ty vole, do píči. Fakt budu muset sejmout, protože... já tam jako nemám nikde nic. Nikde nic, co bych mohl udělat, ty vole. Shit.
Crispin. We need more guys. Can't let Crispin escape. I'm on it. Kurva. Do prčice, já nemám káru, vole. Víš co, pičo. Tak ale prostřílej si, ty vole. No takhle vem tu kraxnu, vole. To prdele. Je ten pošup vyjebanej. Sorry. Ježiš. Ne tudy. Do prčic. Kurva, já jsem tam zasek. Uhněj, čura. Prdele, vole. Ach jo. Must have a schedule or something on his phone. Can't let him get away. Počkat, nesmím ho nechat utéct. OK. Ale moment. To znamená tady odsud, když se při... Hele, já můžu... Počkat, já můžu tamhle na tu kameru. Ale to mi je k hovnu. Tady ho nějak nezlikviduju. Tak, počkat, moment. Moment, strom dovedností, vyrobené předměty, řízení a dovednosti. Tak počkat, tady hackování. Co je tohleto? Extra baterie. Vylepšení hackování bankomatů, optimalizace, vylepšení bankomatů. Tak to mi je hovnu. Tohle je elektrický systém, narušení nepřátelské komunikace. A zastavte povolání posil. Aha. Vládání vlaku a transformátory. Co je tady to? Vyřazení vrtulníku, mosty, silniční hřeby. Řízení, to se mi teďko nehodí. Vyrobený předměty, posilovat soustředění, rušička, výpadek proudu. Rušičku mám, výpadek proudu. Scan. Tyve, to nevím, jestli... Kolik? Tady vyžaduje rušička. Jeden bod. Vyrušení telefonů i všechny policejní skeny. OK. Výpadek proudu. Jo, potvrdit. A co je tady to? Rázový scan. A k čemu mi to bude, ty vole? Tak. Připojeno. Kód přístupný. No, ale jako jak já ho zneškodním? Já prostě budu muset sejmout, vole. Já to mrdám, vole, pojď sem. Ale do prdele, já jsem píčus. Ne, ty debile! Jak to, že jsem nevyřadil ty? Sorry, pičo. Where did he go?
Kurva. Dobejte všechny Crispinovi. Jo, to by neměl být problém. Jak to, že teďkonc? OK. Looks like Crispin was on his way to pick up something called the Poppy Special. It's at a club called Infinite 92. Infinite 92. No official listing. I see mention of it in some thread here. Oh, looks like it's a gentleman's fetish club. Underground, of course. So the Poppy Special is a woman. That fits the profile Quinn had on Crispin. I doubt Poppy would have survived the meeting. What kind of auction is this? I think we both know the answer to that. I'm going to the club now. Crispin's invite is there. OK. Aha, tak to není to, vole. To ještě není konec. No, ale říkám, nevím, jestli tam byla nějaká jiná možnost. Možná, že jo, ale... Jdi do prdele, piču! Jak daleko? Dobrý, tam jsem za chvilku. Ty pičo. Myslím, že bych to nepřežil, i když takováhle draháka... No dobrý, tak ztratila trošku z hodnoty, no, když jsem jako měl nehodu, ale... Koho to zajímá? Stejně to byla ta zkušební jízda. A... Pokud prostě zničíš auto na zkušební jízdě, tak si řekneš... nevyhovuje mým požadavkům. Sorry. Samozřejmě, pokud oni to nejspíš budou chtít zaplatit, takže... Takže pokud nemáte na zaplacení, tak musíte utíct. Cože? Crispin's as fucked up as they say. I'm gonna draw attention. Just find the auction invite and get out. Hej, ale... Jak se tam dostanu, vole, do prdele? Já tudy. Aha. Co to tady leží? U popelnice? Elektronické součástky? Beru. Sice nevím, čemu mi budou. Nejspíš úplně k hovnu. Tak, servus. Special. Very good, Mr. Crispin. A signature prepared especially for you. We'll hang on to any weapons. Ježiš Maria, vole. No. Naštěstí to mám ještě. Mr. Crispin, right this way, please. Díky, kamo. What happened to the guards assigned to you, sir? They couldn't keep up. Někde se zdrželi. Tak, následujte hostitele. Ale jedna kamera. Pičo, proč tady máš? Okay. Mr. Quinn wanted to ensure you're comfortable. On his behalf, we offer you a special gift. Please. Enjoy as much as you like. To bude nějaká píčovina, vole. You're my special gift, eh? What's your name? Poppy? I know about you. What you do to girls. No, it's not. It's okay. I'm done. No! Mr. Crispin, is everything to your liking? You interrupt me again and you're next. I can't hurt you. Just come with me. I can help you. No! They'll find me.
Co to kurva? I said you were a monster. You're not Crispin. Are you? My name is Pierce. Aha, dobrý, tak je dobře, že jsem ho sejmul. Opuste, jasný. Ne, v klidu, nesmím sprintovat, ty vole. Žádný sprint, všechno musí být tak, jak... Tak, jak jsem si řekl, že... Jakoby nic, zkrátka, jako když jdeš do bordu, chci říct... Někam, kde jsi ještě nebyl. My gun. Díky, holka. Ani. We hope you'll come back again. Never, pičo. Tak jo. I need a favor. I gotta get Poppy out of this place. Call Infinite 92, pretend you're Crispin's assistant. Tell them I insist that Poppy be delivered to me at the auction. Yes, okay. She'll be there. I'll make sure of it. Maybe Crispin had to die, but at least we can save this girl. That's something, right? I'm not sure we can add things up so cleanly, but we're gonna get her out. Dobrý. A co? Dobrý, máme uloženo. Tyve, ty to začíná být zrovna dobrý, ty vole. Teď to začíná být zrovna dobrý, no, ale už bych... No prdele! Je tady. Ty kráso, vole. No nic. Jenže když teď to skončím, jenže já nemám ani místo na disku, už do prdele. Respektive na tuhle tu epizodku ještě jo, ale na další, takže nemůžu začít ani... Co tady je? Ale jo, zkusíme to. Co zase mám dělat? They're dealing in human organs. I know how it works. Cut them open, harvest the organs and let them die. I'm gonna enjoy taking these guys out. Co? Kam zase se musím dostat, ty vole? Vždyť to je nějakých 500... Je 400, proč jsem tam nechal svoji káru? Nově nabit... To prdele. Členka nějakého gengu, co? Počkej, ty vole, co se tady kurva dě... Aha. Já je musím sejmout dřív než... Prdele, nemám káru, ty vole. Berem tamhle tu. Rychle, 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 ty vole! Dělej. A jdeme sejmout, vole. Jdem ty zmrdy sejmout. Ježíš, pardon. Sorry. Co? Drive him off the road. Go. Do prdele. To není chytrý, chcípni blbečku. Uhni, debile. Pouští to oblast mise, super. Ty čuráku. Můžeš mě pustit zpátky, demente? Uhni, píčo. Uhni, já jedu zpátky k misi. Vy jste čuráci, vole. Mrdat, vole, nezájem. Nebo to bude ještě jednou? Nebo to budu mít, dokud to nesejmu? Nebo dokud to nesplním? Prdele, vole, kam, kde jsem nechal tu káru? Píč. Tamhle jsem ji nechal, ne? Někde.
Ty vole. Kde mám káru, vole, šupáci, vole, oni mi ukradli auto, vole, píčusové. Tohle bude dobrý. Tohle bude dobrý. Uhni. Pohodě, ty vole, potřebuji nějakou muscle káru, vole, což je tohleto. Tak, dělej. Ty vole, ale... Ty smrade skurvená, vole! Uhni. Uhni, debile. Cože? Cíl byl jeden cíl zemřel. Měl si jenom omráčit. Do píči, vole, já jsem je měl omráčit, vole. Tak oni se ještě budou, vole, vymýšlet, vole, jestli je mám omráčit, vole, nebo ne, do píči, vole, nebo sejmout. Kundy, vole, nějaký, vole, vymrdaný, vole, co tady obchodujou, vole, s lidskými orgánama, vole, mám omráčit, jo, jenom, děláte si ze mě prdel, vole. No nic, no, tak to zkusíme, vole, omráčit, vole, aha. Tak to je průser, vole. Tak to asi nedám, tady tu misi. Jo, počkat, ne, pardon, tady jsem chtěl zatočit. Tady máš, ty smrade skurvená! Tak, hotovo. Do prdele. Žádní posily tady nebudou. Kurva! Tak pojď, ty zmrde. Fuck you! Píčo. Kde je tam ten pošuk vyjebanej? Nevidím přes ty vybrndaný kytky, vole. Aha, to není on. Sorry, vole. Kde je ten poslední? Fuck me, he killed them all. Hej, kde seš, ty pošuku? Sorry, píčo. Okidoki. Mise dokončena. Super trooper. Tak, paráda. A já si myslím, že příště se podíváme, nebo příště zachráníme tu holku. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.